Já doufám, že jste všichni nabiti posíleni a že si uvědomujete, v jakém mimořádně krásném městě žijeme. A jedna z mých duchovních učitelek, česká mystička Boženka Cibulková, nás učila, že v současné době se Praha stává duchovním centrem Evropy i světa. Takže bychom si toho měli být vědomi. A já se přiznávám, že v tom krásném, energeticky nabitém místě, kde jsou všechny ty nemocnice a to pěti kostelí, že tam jsem strávila 40 let svého života a tam jsem učila svoje studenty na Univerzitě Karlově, jak má fungovat lidské tělo a jak se o něj máme starat. A sem na festival Evolution už tradičně přicházejí, já doufám, slyšíte mě tam vzadu, jestli se teda překřikujeme s tím sousedním sálem, slyšíte tam v pořádku, jo? Dobrý. Takže sem na festival Evolution přicházejí tradičně tisíce lidí, kteří mají zájem pečovat aktivně o svoje zdraví. Jak na to? Tak počkejte, jak se to, ono to ne, kam to mám směřovat, aby se to, ono to nefunguje. Jak na to se snažím psát já ve svých knížkách. Doufám, že se tam objeví obrázek. A jo, jde to? Tak. A jak se, už to půjde tady přes to? Děkuji, že jsem i tady potkala dneska mnoho našich čtenářů a to, že se ty naše knížky stávají bestsellerem, ukazuje na to, že opravdu je hodně lidí, kteří mají zájem vyhledávat si informace, jak o své zdraví pečovat. Ovšem, o tom píše i mnoho jiných autorů. A internet se hemží stovkami rad, jak žít zdravě od narození až do smrti. Ale jak se v tom má člověk vyznat? Jak všechny ty dobré rady začlenit do našeho každodenního uspěchaného života, abychom to od rána do večera všechno stihli. A já vzhledem k tomu, že jsem se zmínila, že jsem teda 40 let učila studenty na Karlově univerzitě, tak si dovolím dneska vám nabídnout jednoduché způsoby, jak se bránit každý den před obávanými civilizačními nemocemi, které nám strpčují a zkracují život. Děkuji taky televizi Cesty k sobě, že to natáčejí pro lidi, kteří se sem dneska nemohli dostat. No a tím pádem, že tedy zase ještě stovky dalších, kteří budou mít zájem, budou moct najít poučení. Je totiž smutnou skutečností, že se na nás valí tsunami civilizačních nemocí a mnoho lidí si neuvědomuje, že to je reálné nebezpečí již v tomto životě pro každého z nás. Současná medicína totiž nám říká, že civilizační nemoci jsou neléčitelné a chronické. A v lepším případě člověku nabízí léky, farmaka, kterými se můžou příznaky těch civilizačních nemocí zmírnit. Medicína hledá také většinou jednu příčinu nemoci a podle toho, jakou má ta která nemoc příčinu a jakou
tkáň, nějaký orgán těla napadá, tak potom je to v péči v rukou specialistů. A bohužel jsme se setkali, a mnozí z vás to jistě poznali na svých každodenních zkušenostech, že současná medicína diety a suplementy považuje v lepším případě pouze za podpůrná opatření, ale často prostě tvrdí, že člověku stejně moc nepomáhají. Bohužel ta současná medicína při vší úctě k ní, co dokáže, tak nemoci, civilizační nemoci, dlouhodobé chronické zpravidla diagnostikuje pozdě, jak to namaloval tady Pavel Kantorek, že když už tomu pánovi ty krávy vystrkují hlavy ze všech koutů, ze všech částí těla, pan doktor říká, diagnóza ještě není potvrzena laboratorně, ale zdá se, že máte krávy. Takže bohužel ta současná medicína, opakuju, při vší úctě k jejímu pokroku, při vší úctě k tomu, co umí, diagnostikuje nemoc až v době, kdy už nám předznamenává zkrácení doby života o 6 až 10 let. Naproti tomu celostní a alternativní medicína. My říkáme, že ty civilizační nemoci mají společné některé patologické symptomy, já vám za chvilku ukážu lépe a na obrázcích, které. A co ale je důležité, že ty civilizační nemoci se vyvíjejí nepozorovaně a podlouhá léta. Podlouhá znamená 10 až 20 let našeho života. Takže na prvním místě zdůrazňujeme prevenci a uzdravení trávicí soustavy. No, takže první takové poučení, není čas ztrácet čas. Prevence by měla mít místo v každodenním životě, nečekat až někdy na dovolenou podobně, začít hned zítra. Mnozí jste začali dneska tady ochutnávkou nejrůznějších zdravých a detoxikačních látek. A na prvním místě je péče o trávicí soustavu. Jak je to naše střevo důležité, vám ukážu a zdůrazníme si tady, že právě zdravá strava, suplementy a změny životního stylu kompenzují většinu symptomů civilizačních nemocí. No a tady to máme na obrázku, jak se nám pomalu a pomalu vyvíjí ta patologie. A vidíte, že jsou to problémy, které v každodenním životě ani moc nebereme v úvahu. Oni nás totiž nebolí. Oni se nám jenom srazí kalhoty, nebo popošijeme knoflík, nebo přibydeme na váze, máme tlak jenom 140 na 90. No a tady ten spodní obrázek má naznačit nejenom, že hůř spíme, ale i ještě jeden problém, který v současné době postihuje velký počet mužů, a to jsou erektilní dysfunkce. No a tyhle ty problémy dohromady vytvářejí takový soubor diagnostický, který nazýváme metabolický syndrom. A ten metabolický syndrom, tady to máte popsaný, to, co jsme viděli na obrázku, a ten metabolický syndrom je stav, ze kterého se vyvíjí tyhle ty různé civilizační nemoci. Takže diabetes druhého typu, obezita se dneska považuje za civilizační nemoc, k tomu se ještě vrátíme, hypertenze, erektilní dysfunkce, srdečně-cévní postižení, ale i rakovina a i Alzheimerova nemoc. Protože my dneska už víme, že i ta obávaná Alzheimerova nemoc je vlastně onemocnění porucha metabolismu glukózy v mozku, že to je mozková cukrovka, říkáme diabetes třetího typu. A i ta se vyvíjí 10-20 let.
statistické údaje pro Českou republiku nám říkají, že máme evropské prvenství ve výskytu rakoviny kolorekta, tlustého střeva a konečníku. A tam se uvádí, že u nás v Stůně 90 mužů na 100 tisíc. Ale my máme také prvenství ve spotřebě masa, ve spotřebě alkoholu. Tam prý máme taky 90 léčených alkoholiků na 100 tisíc, ale prakticky všichni říkají, že těch alkoholiků máme asi nejméně 10krát víc. Ale podívejte se, jak to vypadá s výskytem cukrovky druhého typu. Diabetu druhého typu stůně pomalu 1 000 000 obyvatel v České republice. Je registrovaných asi 850 tisíc na 100 tisíc obyvatel, teda 8,5 tisíc, čili 850 tisíc pacientů, ale asi 300 tisíc o své nemoci vůbec neví. A co je tedy velmi vážné, že asi 30% obyvatel trpí stavem, který nazýváme prediabetes, kdy dochází ke ztrátě citlivosti na insulin. A tenhle problém je v současné době považován i za základ všech srdečně cévních onemocnění. Ovšem ten se dá obtížně vyšetřit a zase taky přetrvává a vyvíjí se léta. Takže proto já pořád zdůrazňuju, jak je potřeba dělat včas prevenci, dokud to ještě nebolí, dokud ještě nevíme, že se ta nemoc projeví. Podívejte se, diabetici mají tolikrát častější, nejrůznější nemoci a hlavně se výrazně zhoršuje kvalita jejich života. Můžou oslepnout, můžou přijít o nohu, můžou rychleji u nich nastupuje demence. Takže je to velmi vážný problém a uvědomte si, že teoreticky hrozí třetině obyvatel. Ano, 30% dospělých obyvatel tenhle ten problém hrozí. A tady je ten problém erektilních dysfunkcí. Víte, já ráda říkám, že pánové by měli být vlastně za tenhle ten indikátor vděční, protože je varuje před tím, že jim hrozí srdečně cévní onemocnění, protože ty cévy v penisu jsou menší než cévy v srdci, takže jim prostě hrozí infarkt. Muži v tom zralém věku umírají na infarkt častěji než ženy. Takže protože ženy jsou chráněné ženskými hormony. Takže ženy by měly v tuto dobu pečovat o ty své muže, starat se o ně, protože ženy jsou potom ohroženější úmrtím na infarkt až po přechodu. A to už je období, kdy už v tom seniorském věku zase máme málo mužů. Muži umírají o 10 let dříve než ženy. Takže dámy, pokud si chcete udržet muže až do seniorského věku, včas se o ně starejte a pánové by tedy neměli hledat Viagru a mladé dívky, ale měli by si začít dělat preventivní prostě úpravy stravy, pohybu, životního stylu, popřípadě se dát preventivně vyšetřit. No a my si pořád připomínáme, že zdraví začíná ve střevech. To řekl už dávno, před 2,5 tisíci lety řecký lékař Hippokrates, že nemoc a dokonce i smrt sídlí ve střevech. A já si dovoluji jenom připomenout, že vlastně tenké střevo, ve kterém probíhá zpracování a vstřebávání potravy,
je tak členité uvnitř, že má plochu 200 metrů čtverečních, to je plocha tenisového hřiště. Tak si představte, o co my se musíme starat, aby to tenisové hřiště v našem břiše bylo uklizené, aby bylo čisté, protože jinak dochází, když dochází k zánětům, dochází k vážným narušením jeho střeva. Naše střeva jsou také největším imunitním orgánem v těle. To si málo kdo uvědomuje, že téměř veškerá imunita sídlí ve střevech, že kdyby se ty buňky imunitní ze střev dali dohromady, vytvořily by orgán asi o velikosti jater. No a dneska je velmi moderní, taky tady byla včera přednáška o mikrobiomu, povídat a připomínat, že v našich střevech žije velké množství bakterií. Takže mluvíme o světě bakterií, mikrobiomu. No a vědci spočítali a říkají, že těch bakterií na počet buněk je tam 10x víc, než počet buněk, které tvoří naše tělo. A když to vezmeme na genetickou výbavu, genom, tak ten genom těch bakterií má asi 100x víc informací než genom našeho těla. Takže my máme v našem břiše takový svět, do jisté míry tajemný, o kterém ještě nevíme, co všechno pro naše tělo a pro naše tělo zdraví znamená. Každopádně víme, že ty bakterie ve střevech, které potřebujeme, takže ničí antibiotika a že je ničí geneticky modifikované potraviny. To je takový nový velký nepřítel, riziko našeho zdraví. A k tomu, abychom pěstovali ty bakterie ve střevech, víte, to není jenom tím, že budeme jíst jogurt s laktobacilem nebo bifido, že budeme jíst nějaké dva druhy bakterií, o kterých ještě nevíme, jestli jsou živé nebo ne, v té stravě, kterou dodáváme, ale objevuje se tady jako velmi užitečný nástroj fermentovaná zelenina. A že by vlastně se v každé domácnosti, každá hospodyně měla naučit připravovat fermentovanou zeleninu, dá se fermentovat kdeco, nejenom zelí, a tam těch probiotických bakterií je obrovské množství, navíc to šetří naši peněženku a je to vždycky po ruce. No a trávicí ústroj je také druhý mozek v našem břiše. Víte, že láska prochází žaludkem a něco zase nemůžeme strávit někoho a spolknout a tak dále. Ale i věda prostě nám ukazuje, že počet těch nervových buněk, nervových vláken, sítí v našich střevech odpovídá asi tak počtu nervových buněk, které máme v myše. Jsou tam stejné receptory, jsou tam stejné ty mediátory nervového vzruchu, jako jsou v mozku. Takže když něco podráží střeva, ty střeva dají signál do mozku a podle toho máme třeba špatnou náladu, podle toho se člověk chová. Takže problémy, jako je autismus, ADHD, Parkinsonova nemoc, všechny tyhle ty problémy dneska můžeme ovlivňovat právě tím, že máme zdravá střeva. No a tady je, škoda ty pánové, co teď odešli, protože teď by se dozvěděli ten jednoduchý způsob, jak se bránit proti všem civilizačním nemocem najednou. Podívejte se, takže to jsou moje 4 kroky po 4 týdny. Myslím si, že takový 4 týdny, 1 měsíc, by to mohla každá rodina vydržet, ať už před Velikonoci nebo po Vánoci, když chceme trošku zhubnout, pročistit se na jaře. A první krok je, přestaňte konzumovat přeslazené potraviny s dlouhou trvanlivostí, různý ty dezerty, ty umělý polevy, nejenom, že je tam cukr, ale v těch polevách, co dlouho vydrží,
tak se je zpravidla vysoký obsah škodlivých transmastných kyselin. To všichni víte, že ty by tam být neměly. Kromě toho se ty všechny sušenky, oplatky, dezerty, které mají dlouhou trvanlivost, obsahují velké nebo nejvyšší množství ze všech potravin neurotoxického hliníku. To je takový můj favorit, před kterým varuji, ukazuji takové ještě nepoznané nebezpečí. Takže měli byste zapomenout na bílé pečivo, vánočky, a k tomu bílou kávu k snídani. Jo? To ještě k tomu přijdeme za chvilku. Slazené hotové potraviny, slazené nápoje, taky si ukážeme, čím jsou nebezpečné. No a podívejte se, tenhle první krok je jednoduchý, nemusíte nic vařit, nic připravovat, jenom přestanete kupovat různý ty sladkůstky. A s nás se řekne, nemám, než nedám, nebo nesmíš. Víte sami dobře, když na vás 10 večer přijde mlsná, takže jdete do svých skříší i malé děti. Batolata si pamatujou, kde má babička co schovanýho, aby si to našli. Takže prostě příkaz je nenosit to domů, nekupovat. Druhý docela malý pokyn je, zařaďte do své stravy hořčík, protože hořčík je král všech minerálů. Hořčík je zásadně důležitý pro naše zdraví. Ten potřebuje 3500 reakcí v našem těle a bohužel tedy obyvatelstvo v Čechách trpí nedostatkem hořčíku v krvi. Takže hořčík v množství 300 až 400 mg denně je velmi užitečný. No a ty druhý dva pokyny, podívejte, jsou taky velmi jednoduchý a podívejte, na co to ukazuje, jak jsme to dopracovali, že si musíme říkat, abychom chodili aspoň půl hodiny denně. Ano, my seniori pamatujeme, jak jsme chodili pěšky do školy, jak jsme prostě chodili pěšky do práce, z práce, ale dneska prostě běžný obyvatel hodně času denně prosedí, přijde domů a zase sedí u televize. Takže minimálně 30-hodinová chůze. A poslední takový ten jednoduchý požadavek, dobře spěte, protože dokud se pořádně nevyspíte, je otázka prostě, kdy vám to vaše tělo dá vědět. A měli byste chodit spát před půlnocí, protože od půlnoci do tří je hlavní doba činnosti jater a ta játra se potřebují pročistit a ozdravit v klidu a ve spánku. A další věc je, že ve spánku ve tmě, prosím, já všude zdůrazňuji spánek ve tmě, protože ve tmě se nám tvoří hormon melatonin. To je nejenom spánkový hormon, který nám zajistí, že se dobře vyspíme, ale je to zároveň nejsilnější ochrana těla proti rakovinným buňkám. Podívejte, lidi vydávají peníze za to, aby si koupili nějaký B17, amygdalin, aby něco prostě ze zahraničí koupili. Pokud budete chodit spát, čas budete spát aspoň 7-8 hodin ve tmě, vytvoří se vám tolik melatoninu, že to vaše tělo dostatečně ochrání. A ten melatonin se tvoří nejenom v šišince, ve žláze o velikosti rýžového zrnka, ale nově se zjistilo, že on se tvoří i ve střevech. A tam se ho tvoří asi 10x víc než té v šišince. Takže já jsem přesvědčená, že ti naši muži, kteří tak trpí tou rakovinou kolorekta, že je to i proto, že špatně spějí, že jim v noci k tomu svítí všelijaký světýlka od počítačů, od televize a podobně, že prostě neumějí spát ve tmě. No tak tady je, protože lidi většinou chtějí vědět, jak teda na to, tak ten hořčík je hlavně v zelené zelenině, protože on je centrem
látky, která se jmenuje chlorofil, která tomu všemu dává zelenou barvu. Takže teďka prosím, využívejte kopřivy, všechno zelené, co nám venku roste. Teď jsou populární různá ta zelená smutí, takže to užívejte bohatě. Kadeřávek je dneska velmi propagován jako velmi zdravá zelenina nade všechny. A už jsem ho dokonce viděla i v hypermarketech, že ho začínají prodávat. Já tady jsem napsala jako příklad jednoho suplementu hořčíku. Prosím, nemám s tou firmou žádné vztahy, nemám z toho nic, že ukazuju ten jejich preparát, ale protože obsahuje dostatečné množství hořčíku právě v jedné tabletě, stačí, když spolknete jednu tabletu ráno, je ten hořčík dobře střebatelný, je to dobrý preparát za přijatelnou cenu, tak si ho takhle doporučuju široké veřejnosti, si dovoluju ho doporučovat. Mezi vážným rizikem a nepřítelem našeho zdraví je z mého pohledu umělé sladidlo aspartam. A to proto, že umím vysvětlit, čím a jak člověku škodí. A aspartam se totiž rozkládá už při 30 stupních Celsia. Čili už když si hodíte tabletku aspartamu do teplé kávy, nebo když necháte oslazenou láhev Coca-Coli bez cukru, když ji necháte na sluníčku nebo v autě, aspartam se rozkládá na dvě aminokyseliny, fenylalanin a kyselinu asparágovou, které ho tvoří, a metanol. O tom, že metanol je jedovatý, nemusím v České republice nikoho přesvědčovat. No a i když ho je málo, tak ono kapka ke kapce, on se z něj dělá formaldehyd, ten je karcinogen, ten se nám naváže na dezoxyribonukleovou kyselinu a kapka ke kapce a pak najednou prostě se může stát problém. V Bologni se zabývají dlouhá léta studiem vlivu aspartámu na laboratorní zvířata. Tým vede doktor Morando Sofritti a oni prostě na tisících laboratorních zvířat po desetiletém zkoumání zjistili, že když mají pravidelně aspartam ve své stravě nebo v nápojích, takže mají zvýšený výskyt lymfomu, leukemii, nádorů mozku, jater a dalších. Podobně k podobným poznatkům došli i Američani, protože když zavedli aspartam do slazení nápojů, tak dělali takový průzkum, lidi jim hlásili, jaké mají problémy, a tadyhle jedna epidemiologická studie došla k závěru, že lidé, kteří pili aspoň jednu plechovku nápoje slazeného aspartámem denně, že měli riziko leukémie, zvýšené riziko vzniku lymfomu, čili že to nebezpečí rakoviny tam skutečně není zanedbatelné. No, jako nový nepřítel se objevuje fruktóza. Většina z vás ví, všichni víte, že fruktóza je ovocný cukr. Jinou si řekneme, no a co, vždyť je to přece přírodní. Jenomže jsme poznali, že tedy metabolismus fruktózy v lidském těle je poněkud odlišný než metabolismus glukózy. A problém je v tom, že veškerá glukóza, kterou skonzumujeme, jde do jater, nikam jinam, a játra ji zpracovávají na tuky. Takže čím víc fruktózy spotřebováváme, vytváří se víc špatného cholesterolu, toho LDL, VLDL, stimulují se tam záněty, vytváří se zásobní, a to ten viscerální břišní tuk. A lidi vymysleli totiž výrobu fruktózy z kukuřičného šrotu.
je to levnější než výroba sacharózy z řepy nebo z cukrové třtiny a ta fruktóza je sladivější. Takže si můžete všimnout, že většina ovocných džusů, slazených nápojů, slazených dezertů je oslazena fruktózovým syrupem nebo glukózofruktózovým syrupem. A to se velmi snadno předávkuje. Američani uvádějí, že Američan denně skonzumuje 70 až 120 gramů fruktózy, což je asi mnohonásobně víc než těch doporučených 20-25 gramů z ovoce. A zahraniční výživáři, terapeuti nás také upozorňují, že člověk pořád jak všechno šlechtí, takže i jsme vypěstovali sladší ovoce. Jablka jsou větší a sladší. Pomeranče už nejsou kyselý, jsou sladký. Grepy už nejsou hořky kyselý, ale jsou sladký. Takže vlastně tedy člověk přijímá mnohem víc. Takže to doporučení jeste víc zeleniny a ovoce, vlastně by mělo znít tak, že to ovoce je jenom malým písmem. Takže pozor na to, tenhle ten obrázek z našeho mládí tedy už dávno neplatí a fruktóza teda je v současné době nebezpečným rizikem v potravinových řetězcích pro naše zdraví. Takže zase znova žádné slazené nápoje, ani ty údajně zdravé ovocné, pít vodu. No, dalším takovým nepřítelem, nebezpečím je glutamát, na který já ráda upozorňuji v mnoha přednáškách a videích s Janem Tůnou, s Romanem Vaňkem a podobně. Tady bych jenom řekla, že právě tyhle ty dvě chutě, aspartam sladký a ten glutamát, působí shodně v koktejlovém účinku na glutamátové receptory, dráždí nám ty střeva, dráždí nám mozek a dráždí srdce. Takže v současné době se upozorňuje na nebezpečí náhlé srdeční smrti. To jste možná zaznamenali třeba u nějakých zdravých sportovců, atletů, cyklistů. Prostě on po obědvá popije Coca-Colu, poobědvá takový nějaký okořeněný oběd a protože má velký svalový výkon, velkou spotřebu hořčíku a hořčík ten vlastně brání tomu dráždění těch receptorů, no tak prostě jsou to ty náhlé kolapsy zdravých sportovců. Američani uvádějí ve svých statistikách, že v Americe ročně na tu náhlou srdeční smrt umře 500 000 obyvatel. A ono se není co divit, protože oni mají aspartam v 9 000 druzích produktů, no a glutamát je prostě ve všech hotově připravených potravinách. Takže když se mě někdo ptá, před čím varuju, podívejte, jsou to takové dvě věci, dvě chutě, které nám velmi vážně prostě znamenají velmi vážná rizika pro naše zdraví a jde tedy jenom o glutamát a aspartam. A jak teda se tomu bránit? Takže čtěte etikety, nebo první krok je, že se tady o tom dozvídáte, že tyhle ty dvě chutě nás můžou zabíjet. Potom tedy číst v obchodech ty etikety a pozor tedy na hotová koření. Podívejte, tím nemyslím koření jako třeba kmín, kurkuma a podobně, ale různé ty omáčky, hotové polévky, sáčku a podobně. Stejně tak výrobky light bez cukru zpravidla obsahují umělá sladidla a z těch umělých sladidel nemůžeme žádné považovat za bezpečné pro naše zdraví.
No a když teda tady vypočítávám ta rizika pro naše zdraví ve výživě, no tak je tady lepek a kaseň. Dneska už bezlepková dieta je dost populární. My jsme ji před 10 lety doporučovali pro autistické děti, kterým velmi pomáhá, tak tenkrát ještě bylo dost obtížné takovou dietu doma udělat. Dneska už to celkem je dostupné a problém je v tom, že zase lepek z bílého pečiva, především z pšenice, v první fázi stačí vynechat bílou pšeničnou mouku, protože zase lidi vyšlechtili pšenici, která má toho lepku 10x, 20x víc, než byla pšenice před 100 lety. Ano, čili v tomto je, jak jsme čím dál vyspělejší, čím dál víc toho umíme a jak si čím dál víc škodíme. Takže v první fázi aspoň tedy vynechat tu bílou pšeniční mouku a dneska už se ví, že tedy lepek může být jednou z příčin 11 nemocí, ale hlavně vyvolává záněty střev. Kromě toho, to pečivo s dlouhou trvanlivostí obsahuje hodně toho neurotoxického hliníku. Takže nejenom sladké vánočky a různé tedy dezerty, ale třeba i mrazená pizza se zjistilo, že má jeden z nejvyšších obsahů hliníku. No a jak poznáme citlivost na lepek? No takže si přečtěte tam ty různé problémy. No, a možná, že bych se zeptala, kdo nemá nic z toho, tak by těch rukou tady se moc nezvedlo. Že jsme si zvykli, že tohle to jsou takové problémy našeho každodenního života. Že někomu trochu víc kape z nosu, nebo že ho bolí hlava, nebo že má nadýmání, bolesti břicha, ano. Ale to všechno ke zdravému tělu nepatří. A tak prostě si můžete zkusit třeba 14 dní vynechat teda to bílé pečivo, nekupovat rohlíky, nekupovat vánočky, nezapíjet to mlékem, nedávat si mléko do kávy nebo do čaje a zkusit to. V roce 2015 vydala dokonce Světová zdravotnická organizace doporučení, že strava bez lepku a bez kaseinu je užitečná pro každého. Takže to máte potvrzené z těch nejvyšších míst. No a lidi se většinou ptají, co tedy místo toho bílého pečiva k snídani. Tak tohle to vám vzkazuje moje přítelkyně, makrobiotička, paní inženýrka Průchová, mě jednou napsala a řekni těm lidem, že chlebem s máslem a bílým kafem se zdravého stáří nedožijí a že by teda se měli naučit ráno k snídani různé ty kaše. Tady máte tolika nabídek, že není problém si něco vybrat, ale vidíte, že se tam zase taky doporučuje zelenina. Zelenina nebo fermentovaná zelenina, omelety se zdravým tukem a dneska jsou populární i k snídani ta zelená smoothie. A to spočívá v tom, že vezmete dvě hrstě nějakého zeleného lupení, pokud máte zahradu, může to být prostě třeba z černého rybízu, z jabloní, různé prostě stromy a keře. Může se tam do toho přidat pampeliška, plevele. Moji kamarádi, kteří propagují tyhle divoké potraviny, říkají, my nemáme plevele, my to všechno sníme. Jo. Takže to je teďka taková nová móda. Ono se tomu říká smoothie, ale to nejsou, není tam ani mlíko, ani moc ovoce. Může se tam dát hrstička nějakých třeba rybízů nebo nějakého ovoce, který zrovna máte, aby se tomu trošku zlepšila chuť. No a přidávají se tam různá semínka. Co bych tady měla upozornit, o čem se málo mluví, že soja není zdravá potravina.
To si prosazovali Američani, protože jsou čtvrtý největší producenti soji a tak prostě širokou světovou veřejnost přesvědčili, že stroja je zdravá náhražka masa. No, ale podívejte, nefermentované sojové boby obsahují řadu škodlivých látek a hlavně obsahují analogy ženských pohlavních hormonů, fitohormonů, genistein. A oni najednou mají v Americe problémy s předčasnou pubertou u malých dětí. Takže třeba v černošské populaci, kde mají děti a vůbec všichni alergii na kravské mléko, oni nesnášejí laktózu, tak už automaticky těm dětem dávají sojové mléko. A oni zjistili, že když dítě vypije litr sojového mléka za den, tak má v krvi takovou hladinu fitohormonu, jako kdyby spolklo 5 antikoncepčních pilulek. A tam mají černošské holčičky, jim rostou prsa a ochlupení už ve 3 letech. A v 8 letech už má pubertu za sebou 50% těch černošských holčiček. Takže no, vidíte, co to dělá s pány. Tak jedině, komu dělá sojové mléko dobře, jsou ženy v době přechodu, protože jim to hormonálně trošku pomůže, ale není vyzkoumaný, jak dlouho, nebo jestli je to pro ně zcela neškodné i do budoucna. No a když teda jsme mluvili o tom všem, co je nezdravý, čemu bychom se měli vyhýbat, tak zas na druhou stranu se v současné době doporučuje konzumovat značné množství tuku. Čili to, že nás učili jeste nízkotukovou stravu, tak to se zase považuje za velkou chybu, která se udělala ve výchově obyvatelstva a že dneska v rámci prevence Alzheimerovy nemoci, Parkinsonovy nemoci, srdečně cévních nemocí, že máme jíst dostatečné množství tuku. No a podívejte se, že vedle teda těch avokádo, který nám dneska doporučuje kde kdo, ale tam patří taky žloutky nebo máslo ghee, který si můžeme doma přepustit, ale i sádlo, slanina, škvarky. Takže není to jenom asketismus, zelený lupení, můžete si dát škvarky, sádlo a s pocitem, že to pomáhá vašemu zdraví a vašim nervům. No a teď si představte tedy, americká diabetická asociace přišla s průlomovým zjištěním, jak vyléčit cukrovku druhého typu, co pomáhá diabetikům. No a zjistili, že nejvíc ze všech léků, že jim pomáhá to, když jim operativně zmenší žaludek. A ty lidi vlastně mají omezený přívod stravy. A ty, kteří teda takhle vlastně začnou míň jíst, takže do týdnu mají po cukrovce a že 7 až 15 let tou cukrovkou netrpí. A to zaujalo samozřejmě i jiné tedy badatele, takže ve Velké Británii udělali studii, že diabetiky drželi 8 týdnů na nízkokalorické dietě, kdy měli jenom 500 kilokalorií, vlastně oni měli 600, 500 nápojích a 100 v zelenině. No a zase už za týden měli normální hladinu cukru. Takže dneska diabetici si myslí, že nesmí hladovět. No a tady vidíte, že teda ten hlad je vlastně nejlepší lékař. Samozřejmě měl by být každý ten diabetik pod kontrolou svého lékaře a lepší je, když se to dělá jako prevence, ano, nebo dokud ještě člověk nebere žádné léky. No, paradox obezity jsem sem dala jen tak, abych vás uklidnila, že ačkoliv se dneska považuje obezita za globální problém a jsme zvyklí svádět nemoci na obezitu, takže prostě početné studie ze zahraničí zjišťují, že jsou i metabolicky zdraví obézní. Já třeba zrovna můžu sloužit jako takový příklad.
tak taky mě to zaujalo, že jo, že ne všichni obézní teda trpí tím prediabetem a že i 30% štíhlých trpí tím prediabetickým syndromem. Čili ta prevence, ty 4 kroky po 4 týdny jsou užitečné pro každého, nikdo tím nemůže nic zkazit a nikdo si nemůže ublížit. Já to podrobně, dost zevrubně popisuju v té knižce Stop cukrovce. Dneska tady ty moje knižky nejsou k prodeji, ale na www.almy, jak jsem ukazovala na začátku, a u většiny knihkupců jsou dostupné. Jo, přece jenom bych řekla, že co se té obezity týče, já mám pocit, že se setkáváme čím dál častěji, zejména u adolescentních dívek, s takovou nezdravou, neobvyklou obezitou. A to je často obezita, která je způsobována hormonálními disruptory z prostředí. To jsou látky, které se uvolňují z koberců, z umělých hmot, ze závěsů, ale i z CDček, DVDček. Může tam fungovat i elektrosmog a i když takové dívky drží razantní diety, tak se jim zpravidla nepodaří zhubnout. Takže to chce prostě razantně změnit vybavení domácnosti nebo prostoru, ve kterém ta dívka žije, minimálně aspoň ve kterém spí. Ale na to teď tady není čas a já bych chtěla připomenout nebo doporučit, že pokud už se odvážíte, uděláte ten krok 4 kroků po 4 týdny, ten program, tak kdo by chtěl jít dál, nebo kdo už má vážné nebezpečí toho diabetu, kdo je v nějakém kritickém životním období, tak můj spoluautor, naštěstí tedy taky jsem měla štěstí, že to můj jeden učitel, kolega Mark Hyman, tak ten napsal knížku Desetidenní detox, která byla přeložena do češtiny a on vymyslel pro Američany, který nemají trpělivost, nemají na nic čas, chtějí všecko honem honem, tak pro ně vymyslel takovou dietu, jak za 10 dní zhubnout, zlepšit citlivost buněk na inzulin, zlepšit hormonální produkce toho hormonu hladu, hormonu nasycenosti. Ale co je důležité, že ta Hymanova dieta taky zvýší citlivost chuťových pohárků na jazyku, těch pro sladký. A ona zbaví člověka návyku na sladké, protože víte, jak je těžký si odmítat něco sladkého. A Hyman říká, že závislost na sladkém je silnější než závislost na heroinu. A tenhle ten desetidenní detox, kde máte na každý den rozepsáno, co sníst ráno, v poledne, večer, je to jednoduché. On učí Američany, jak se vrátit k plotně, jak si připravit oběd do krabičky, do práce. A je to rychlé. A já, protože zase chci, aby to šlo mezi lidi, tak s dovolením Marka Hymana jsem z jeho 300-stránkový knížky udělala takový Reader's Digest, takže v té mé knížce Stop cukrovce je taky popsáno, kdyby to někdo chtěl zkusit, tak to může dělat podle toho. A velice teda doporučuju tenhle ten desetidenní detox, který je skutečně ověřený na tisících klientů, že to velmi dobře funguje. No a další moje osvědčená rada, o které vím, že funguje v prevenci a terapii autismu, srdečně cévých nemocí a Alzheimerovy nemoci, tak to je trio vitaminů B6, B9 a B12. A tohle to by měl člověk v každém věku, celá rodina si jednou, dvakrát do roka koupit takové preparáty a tu jednu dávku, jeden cyklus využívat.
třeba pan doktor Erben ve své propagaci homocysteinu radí, že by to člověk měl užívat každý den, ale já se spokojím s tím, že aspoň jednou za půl roku by si člověk měl tohleto dopřát. A protože se u nás těžko hledají na trhu preparáty, které obsahují odpovídající terapeutické koncentrace těchto vitaminů, tak si zase dovoluju vás upozornit na preparáty firmy Jamison a Solgar B-komplex, které jsem sama po delším pátrání objevila, takže to vám vřele doporučuju. No a tím už se chýlím tedy svými radami ke konci. Podívejte se, tady jenom jíst zeleninu. Podle ajurvédy ráda říkám, že byste měli každý den sníst jídlo barev duhy a všech šest chutí. A to je takový jednoduchý princip, kterým se řídit pro svoje zdraví. A mým oblíbencem je kurkumín, žluté koření, které výborně detoxikuje tělo a zbaví vás všeho špatného. No a pamatujte si teda, že civilizační nemoci jsou systémové poruchy, jejichž symptomy můžeme kompenzovat dietou, zdravým životním stylem a hlavně tedy na prvním místě je prevence. A tohle to jsem objevila na internetu, že to tam napsal pan doktor Šula a mně se to líbí. Je to takový, že se dá žít a starat se o své zdraví s radostí, klidně, bez stresu, nic si nepřipouštět a denně vypiju večer 350 ml červeného vína a veselá mysl je půl zdraví. Takže to pan doktor Šula a já vám děkuji se svými kolegy, spolupracovníky za pozornost.